Já jsem Aja a tohle. Miloš James a Připravili jsme si pro vás video. a je to zkuste nesmát challenge a Něco to nevím. no takhle. A bude to Máme... začíná to vlastně v tom, že si pustíme video na YouTube a nesmíme se tomu smát. Ano. Pustíme strašně vtipný video, nebo aspoň to přijde vtipný, je to strašně. Prostě je to strašně vtipný. Tady. A jdeme na to. Ale ukončíme to. Teda už teď, ale nesmím. Co mi děláte? Každá jeden bod. Zatím máme každá jeden bod. Tak to bylo vtipný. Proč to všichni pustí? Takže máme každý vtipný. Je to tlustý, a proč to je všichni tlustý? Pět. Každá pět. To jsou rikata? Je ta tlustá, to takovýhle. Normálně. Ona je taková. Jaký kůle? To nechci s tím mohla hrát skočit. Tak sedm. Počítejme si, jo. Co to je? Sedm. No to tam nezasypalo. Takže sedm. Počítejme Je to tohle bude nejlepší. tohle. To je roztomilý. Takže každá nese. Bajk. Tak jo, jak se nám to video nedaří jako nesvátce.
Nebo koukačky na takovou, to ty sáhne. Ta farma. A to nevím, jestli budu vyšetřit. Tak mi dáš na to pak se snažím. Já už to nepočítám. To máme projekt. Obě to máme projet, tak to nepočítám. Mama to je furt ta král. To bylo sranda. Vážně. Co to dělá? Já bych si z jedný udělala balónek. Dala bych jí to do pusy. Nebo bych jí dala obojek. No a tohle už je dostavené. Končíme, protože už jako všechno jako to. No a doufám, že že vás video pobavilo, nás teda hodně. Jo, to teda. My jsme se smáli a právě, že už to nebylo až tak jako jako prostě ten challenge úplně to nevyšel. No, nevyšel, protože to jste ještě Ale určitě jste se smáli u videa. Jestli ano, napište mi to do komentářů. A jinak můžete dát like. Všichni se nafouknete. Nebo odběr. Ale ne, prý takhle začali a takhle se zvětšili. Jo, jestli se vám to video líbilo, dejte mi like. Hlavně ne do. To budu breč. Nebude. Víš, kolik mám dislikeů? 7000! Ne. Jedno. No teď, jestli se vám tohle video líbilo, dejte like. Odběr. Komentujte, sdílejte. Komentujte, sdílejte. A u dalšího videa asi ahoj. Rozluč se. Ahoj.